Čau lidi, tak vítejte u druhého epu z Ryzenu, teda z Arkanie. A jsme trošku dál, jenom jsem postřílel jeleny, to je ten úkol. Tohle jsme na pastvinu a jenom tam kilnete, to je pohoda. Jednoduché. Teď si máme zajít za Diegem a když se vlastně nezapřátelá s tou Arkanie. Hello, my friend. With a grin like that on your that he did. Then there's a that's no play. When you started to teach me, you pro back then you were going you were a good I am absolutely you are proof. Now, I have take. Give me the bun. Oh. Tak zdržování. Vždyť mi to dáme, tak co? Ale jak my se budeme vracet, tak vlastně oni zaútočí na tu vesku. Tak jsme na začátku viděli tu loď. Tu plula, tak to byla, tam byly rebelové. Nebo jak to tam už nevím. Teďka dám vlastní čarodějnice. Tam jsou vlci. Někde tady mám jít. Severozápad je tady, takže by měla být tady, myslím. Ne, nevím, prostě půjdu tam. Objeme svínky. Ona bude, myslím, že něco chtít. Jo, ona bude mít plně mít úkol. Budeme muset pozabíjet nějaké raky nebo co to je.
pense maintenant. Je sais pas si la manovka. Tady je nějaká malá léčivka. Tady zase nějaká další léčivka. Se hodí. A další manovka. Tady najde něco.